Ne všechny české kapely a interpreti, kteří jsou oslavováni a oslovováni v zahraničí, zná domácí publikum. A pojďme si říct, že je to mnohdy škoda. Ale Tomáš Kraus vám jedno takové uskupení teď představí. Takže seznamte se s doktorem Viktorem. Možná to bude znít zaujatě, ale vlastně proč ne? Kapelu Doktor Viktor jsem objevil na jejich největším vystoupení v kariéře, a to před kapelou AC/DC. Tehdy na mě před 40-tisícovým davem působili jako zjevení. Od té doby jsem se s kapelou setkal jen sporadicky a vždycky mě zajímalo, jak je možné, že se s nimi na českých festivalech moc nesetkávám. Přitom jezdí zahraniční turné, čítající desítky koncertů. To byl splněný sen, protože už v 10 letech mě táta vzal na koncert AC/DC a nikdy by mě nenapadlo, že bychom mohli se svojí kapelou a s vlastníma songama hrát před nima na pódiu. Takže ten kruh se uzavřel po 15 letech, co jsem je viděl. A musím říct, že to do dneška, ještě když si na to vzpomenu, tak mě buší srdce v rytmu AC/DC. Dalšími pro mě nepochopitelnými triumfy kapely Doktor Viktor jsou spolupráce a společné koncerty se slavnými hráči. Třeba jako Ida Nielsen od zpěváka Prince, Jonathan Moffett, nejslavnější bubeník od Michaela Jacksona, který se má dokonce objevit na jejich albu, a s Danem McEffertym z Nazareth má společnou písničku. A je toho mnohem více. Já to zbožňuji, i ten styl, který dělají, a zároveň se od nich strašně rád učím od těch lidí, protože to je špička. Co si od nich vyzvídal? Mě zajímalo, jakým způsobem se připravují na vystoupení, jak komunikují v kapele, jak skládají, jakým způsobem přistupují ke zvuku. Je to hodně zajímavý a můžeš se dostat hodně hluboko. Tenhle moment sex, drogy a rock'n'roll absolutně ztrácí smysl. Pro mě to je rozhodně jako rock'n'roll. Doktor Viktor působí na naší scéně už 11 let a lídrem kapely je Vojta Bureš, který se pro pódia narodil. Od malinka cvičil na kytaru tak vehementně, že začal její hru vyučovat už ve 14 letech. To je jak z jiné planety. Žáky, který já učím přes naší Doctor Music Academy, tak tady pravidelně vystupují, mají jednou za měsíc mají koncert tady a vzdávají hold vždycky nějakému interpretovi nebo nějaké kapele. Snažím se to nějakým způsobem předávat dál a hlavně se snažím o to, aby to ty děti bavilo a abych v nich vzbudil zájem o tu. Dobrý je se přihlásit na začátku školního roku. Je zvláštní, že jsou mezi námi tací, co práhnou po domovském publiku a stále se mezi stalicemi perou o svou pozici, kterou by si zasloužili. Bylo by dobré dávat šanci mladé a nové krvi, nemyslíte? Tak doufám, že se to po této reportáži malinko změní.